Tak, všechno konečně funguje, pojďám se si jde zvuk. Jo, funguje dobrý. Dneska nějaké potíže s tím. Tak. Danny, pojď do liveu. Týden zabijáku. Počkat. Tyhle, mám tu složku do prdele. Nazdar. Tak, nevím, co mě blblo, nebo ne něco, ale blblo. Zvuk zaskurvenej. Tak jsem to i řešil. Nic to nedělej. Já jsem si dneska s klukama nezahrál. Vlastně jak to, Denny? Celý večer to házelo ten problém s tou grafikou. Aha. Teďko jsem hodinu hrál sám a v pohodě. Mhm. Tak uvidíme, jak to povalí teď, no. Nevím, jestli to bylo tím, že jsem předtím měl puštěn cotko. Takže ta grafika dostala bomby a potřebovala si potom odpočnout, nebo já nevím. Je to možný, no. Člověk si patří odpočnout ty grafika, chápeš? Aha. Co ty? Jak jsi směl? Ale jo, pohodka. Poradně sere ten Streamlabs, dneska to nějak se sere. Vůbec nešel zvuk, nic, nevím, už dobrý. Hele, nic, tak... Počka máme připravenou kooperativní bitvu. Protože to přepnu. No nic, mám koupit teda toho Leona, kolik je? 5 milionů, ježišmarja. Jsi vážně hrál bezo mě, nebavím se s tebou, Danny? To víš, no měl s tím problémy, och jeden. No nic, Danny, já koupím teda sedmičkovýho Leona, jo? Promiň, Dave. A dej si s náma zahrát ještě teď, jestli to Foxy dovolí. Jo, klidně. Já přemýšlím jenom, jestli mám koupit tu sedmičkovou Leona, anebo expit přes Leona na to Richelieu. Richelieu, no. Hej, uvidíš, třeba ti jaký padne pěkná bednička, jako padla mě, jsem čuměl jak svině. No 55 tisíc, jo. No, protože mám 7 milionů, když to koupím, tak budu mít už jen milion, to je strašný. Dám, ale dajte si jednu beze mě. Dobrá, tak mi dáme teda nic a teďka normálně hodím to asi Normandii a jdem to rozbít, Danny. Tak. Pojď zlatíčko. 5 dní prémiovýho účtu, jdeme na to. Tak, boom, boom a boom. Takže recenze na Normandii jsou dobré, jo, od tebe. Většinou za 3 výstřely třeba 35 tisíc. Když nedáš citadelu, že až citadela krává rozbombu. Já vím, no. Akorát ty francouzsky jsou nevýhoda to, že tě hned odhalí, no. Prostě jenom se ukážeš i na dálku a jsi hned to, že má nejmín toho maskování, ale... Já mám svoje maskování. Ale to je úplně, no, není... Jezdím ve stínovém slídiči. Stejně tě potom vidí všichni, takže to je jedno. Jestli dřív nebo později. Co už. Tak, máme tady zase Heinricha proti sobě. Do střelu 20 kiláčků. Proti 19 něco, kolik to má. Mám to vylepšení. Normálu to má 17,26, no. 19,91 mám teď. Mm, tak to už jako rádička, no. Jak kecám, 90,82, pak už to je červené. Mhm. Stejně, to pro 20 už. Bombička. To jo. Rychlejší otáčení, dělma koupenou, kapitán vylepšený. Jediný, co mě štve, že to nemá ty sapy, ale tak už je jedno. Ty hečka taky nejsou špatný. Bez tak jsem dělal sapam a potom nestříhal, stříhal jsem APčkama. Hele, já taky, no. Víceméně, no, to je taky pravda, takže... To je vlastně úplně jedno. Těma hečkama taky pomohu nestříhal. Hmm. Když vím, že mu chci udělat peklo a chci ho růžno.
Víte, jak vidí, že ho někdo zapálil, on se uhasil, to byla druhéčka. To jo, no. Jdeš to tam zkontrolovat, jo? Jo. S celebritou. Celebes. Budem říkat celebritka. Prodal jsem do rejku. Jo, ježiš, nebrečel jsi? Ne. Už mám zase šestkový toplej, že jo? Jo, jasně, no. Z do rejku, už mám sedmičkovou. Jsem ji prodal za tři míče, co? Do rejku, jo. Jsem měl ještě to vylepšení, ne? Všechno. Jo, jo, jo. Tak mi trošku mrzí, že jsem tam nevěděl. Nevím, jestli... Jestli chceš jet víc napravo, nebo... Ten York už jenom 14 kiláků s tím druhým... s Heinrichem. Dal tady manéver. Já si trošku popojedu a jdem po nich. Chudák, tady celebrita střílí jako život a... Nemůžeme to i nechat samotného. Ten York se na něj vypadl, na ten Heinrich jako docela, ale... Docela posránek asi. A už to není pálí jako po život. A že to letí docela pěkně, ty salevy. Mm-hmm. No, ty verstal za 8000. Ale je to na superový zvuk. Mm-hmm, jo, to se mi hrozně na tom líbí právě, no. Docela mě, no, chlapec. Ten New Yorku se vrací. Jo, jo. Se to jenom odrazilo, no. Už to otáčej ke mně radši, ty brďo. Vidím, že seš trošku v problémech. Jsem. Když tak nabíjí. No je pořád vytočený předkem ten šmejt. Rád za dvojku. To není, no. A dobrý, u nás podporuje těma hořelavýma, takže... Nevypadá to, Denis, s tebou vůbec dobře. Jsem čekal, že jim naložíme víc, když tam takto vyjedeme. A já jsem tady věl, že se nemůžu o nich hnout, kamaráde. Tak to je výborný, no. Mě mrdne. Já jsem se zase jako na břehu, takže já nemůžu nikam jet. Tak to je výborný, no. Já nemůžu prostě celou noc vůbec. Nereaguje. Jak se stalo tenkrát randomovi. Tak to je paráda, no. Co je téma, že se byl ostro. Kdybys měl z dobře. A jo, ty vole, já jsem ta... Pane bože. Paráda, no. Ty vole, já jsem se tady tady popletl. Jsem tady na nervy z toho, jak mě tady hitujou výtečně. Dejte mi jaký sere. Už
Čau, zmiň se. A ten Cezar se tam jako vzal kde? I don't know, man. Julio Cezar, no. To taky nechápu moc. Nyní tady toho možná ještě. Nemůžu ani healovat nic, takže čus. Doufal jsem, že to nikdo neviděl, ale očividně už byl spát. Ty vole, Mirko, 1967, ročník. Nic, Livem. Jdu koupit Leona. Jako by vás to neuvědomil, ale to se stalo i Rankeďákovi. On prostě, že se tam zasekl, byl taky úplně jak já, a pak si to až uvědomil. Nemám se na co stydět, chlapci. I pro pět se splete prostě. Tak co nejvedeš, nejdeš? Jako moc se mě těch... A má Dave sedmičku, no? Nevím. Co bych, že ne? Jak by byl šílenc. Vyvávám. Co to můžeš pamatovat po kříku? Co? Jak by byl šílenc. Na to koukal jak o život statem. Tereska, jak to uváděla vždycky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý večer. Ešte tam mám polku cigarety, tak ak vydržíte minútu, tak pôjdem a mám šesku. Jasný, jasný. Aspoň si vyskúšam. Dunkirka. Že bych tu Doriu taký prodal. Asi jo. 1 487 000. To je to kurňa dunky. Tak. Alighieri čtyřkovou taky prodám. Ta za moc nebude, ale... 329 000. Kavoura Pejtkový ještě máš, nebo jsi to taky střelil? Není. Nemám. Kavoura už nemám dávno. Už nemáš, jo, tak ještě ty jsi tak s tím vším rozloučil hned. Já tady mám Colorado. Mhm. Farchicolo. New York. Normandy. Mhm. Čtyřkovou letadlovku americkou a Duke of York, co jsem teďka dostal na 3 dny. Aha. No tak jo, tak šestečku teda nachystám asi. Si kludně zabr sedmičku. Tak jo. Já si dám 6, že ty na pohodě. Tak beru Colorado. Tak. Potřeboval bych ještě Dave'a. Ještě házím. Duke of York. Ale to bylo dost funny, ten screenshot, jak jsem ti posílal, že? Jedna zkušenost. To jsem se pobavil. To bylo dobrý, jako no. Ty posílal fotku po kříži, jak zpěl vlast.
Zbýval mu jeden X, aby si mohl, jedno XPčko, aby si mohl vyskoumat. Prostě jedna hvězdička. Jo, no. Stejně ho musí. No, jsi jako jo, no. Kolik tam těch XPček je, no. Si zbývá zrovna jedno. Jak jsi říkal, tam poslední, to už vyjde, pak jedno XP, tam jdu do prdele. Ale dobrý, Max, fajn ty sedmičky, jsou to nějaký pětky. Jaguar, to je průměr Jaguar. Kdybych měl hrát ale ten Kansas, jdu na devítku už. Tam už mě zbývá jenom nějakých 70 tisíc na devítku. A... ale ta cenovka taky, to je teprve. Ty ceny jsou strašné. No. $12 milionů nebo 13 ze vším, jako hrozný, no. Tak jo, jdem vyřešit Cčko. 2, 4, 6, 8 jenom děl. Takže Cčko, dobrá tedy. Kapitáne. A jo, to jsem zapomněl, že se s tím budu plahočit, tak svině teď. A? B. Přišel lej a je zpátky grafický problém. Fakt, jo? Jo. Mě z toho mrdne, ty vole. Si říkám, proč do mě narážíš? Tak nic. To musím celý vytočit. Já to asi zapíšu. Tohle si to tak za hodinu si nezahraju. No to asi ne, ty vole. A podobně, takže já to se... díky za půl, za hru a půl, za hru a čtvrt. Já dám těž tak dvě hry a pojďme si lahnu round roboty zase. Bylo to fajné a... bylo to fajné, jasný. Tak není čus a dobrou. Čau. Čau, čau. Tak dej, vedem na to teda. Denny jde až na konec světa. Zkoušíš to torpédo borce? On tam kdy byl narazil, to jsem nečekal. Jo, no. Je tam pořád zaseklý v tom smoku té skály někde. Co po mně lieta? Hečka někde. Jo, od Coloreda zase, no. Všichni jsou až vzadu úplně. Jedem si je nadjet? Asi. Dobrá tedy. Doufám, že jich tam nevěde jako víc než čekáme, ale... no minimálně traje tam bolí. Dobrý, oni naštěstí padal asi s náma. Ten už ho vidí, já teda zatím ne. Čerska Davíku, jaký sněl den dobrý? Jo, jako v robotě. Jo. Veľa roboty, málo ľudí. Zbožňujem ráno, keď mi príde SMS-ka, necíti sa dobre, ostane doma. No jasne, no. Čo tam robia zadu? 30 km odo mňa.
Já teď už vidím, no. Colorado je 16 kiláků. Ale si ještě nevidíš, co? A Königsberg je ode mě 11. Tam jo, si skôr. Tyve, tam jsou dvě Colorado u sebe, jo. No, to... Bude zajímavé. Já ho netrafím. Taky se minul, no. Já nevidím. Skaly. To dostalo celá. Tam je ještě jedna bojovka. Colorado, Colorado a Scharnhorst. Tak tady dostanu jako určitě, ale... Ale zkusím ještě něco. Ten bok tomu Coloradu nic jako nebere. Americky jsou fakt hrozně silný, no. Akorát je to křivý, ty vole, to je hrozný. Ty francouzsky nejsou tak silný, ale zase ty salvy letí prostě líp. Ty americky letí tak jako... Set prostě. Všechno odražený, se to jenom po něm pěkně zhuplo. Ten jede 30 knotů. Potřebujeme podporu. Ať aspoň vede ta naše helča. Dostal za 6,5. Hezky. To jedno se už debilně vytáčí. Na nás prostě šerou zase. Další 4000. Střílíš potom Sun Devil, jo? No, pět mám, jsem už vytočenej. Další 8000. A už na mňa vidia traja, už nie je dobré, už nie je dobré. To není, no. Hypsa, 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 chalan. A nemůže to než se rozjede ta americká. Ďalší 6000 dostal. Ten debil opravuje. The ship is on fire! Sir.
jsem ho hrál, no. Tak ti budu pěkně spektejtit. Hezká lodička taky, jako no. Tisíc. To máš ten Dunkirk, to je ta prémiová, dostal jsi to vyzkoušení. Jo. Si říkám, že to má jenom ty přední děla. A ten zvuk, to je úplně mega. Hlavně ty rychlejší, to Colorado jako je fakt hrozný. Když už to takhle porovnám s těma francouzskýma. Má dostanu, ale těch trochu riadně. Wow, Citadela. Jsem mrtvý. Ještě to smí vystřelit. Nevadí, Dave, jdeme znova. 39 tisíc, no. Not good, not bad. Přesně tak. Nechali nás tam samých. Úplně ale no. Ten Duke of York klidně mohl přijet už dřív k nám, ale... Nevadí. Tak, co si chceš vzít teďka? No já bych potřeboval hrát čtvorky, ale to se tebe nechce, takže jdeme... Mě to jedno, klidně čtyřku vemu. Klidně si vezmu, počkej, co já jsem to potřeboval na té čtyřce. A já mám jenom pětky, sakra, tu čtyřku jsem asi prodal. Ale já si vezmu možná... Já už máš pěťku, tak si vezmu pěťku. Tak, tohle si vezmu. Alighieri. Zkouším, jaký to ještě je. A co ty říkáš na ten Dunkirk? Jako není to zlé. Že? Mě tam totiž zarazilo prvně, že tam jsou vepředu jenom ty čtyři děla. Dvě děla po čtyřech. Ale to je i na té osmičkové francouzské a to je fakt jako mazec docela. A hlavně se rychle ještě teda vytáčí, to je ta výhoda. To hej, no. Len... Zbadají mě nějakou moc rychle, no. No, to je, jak jsem říkal, Denimu, no. Oni mají nejhorší to... Tu kamufláž, jakože tě hned potnou. Že oni jsou rychlí, pak si tam můžeš dávat ty... ty vychytávky na tu rychlost, na rychlejší přebíjení, ale zase tam je mínus to, že jdeš hned spotlej. Ale ono to je de facto jedno, to stejně tě spotnou jako skoro potom ze vším, že jo. Ale má to parádní dostřel, to zase klobouk dole. To jo, no. Colorado taky asi prodám, to je fakt shit oproti tomu. Proti něm francouzským. Nejsou tak úplně silný samozřejmě ty francouzský, to taky. To boční pancířování nemají tak úplně to, ale... To bylo vidno teraz, jak ho jsem dal. No. Protože ono těm americké bitevkám jako tu Citadelu jenom tak nedáš, ne? Ale ten francouzský mu to dáš rychlejš, no. Ale zase to je vykompenzovaný tím, že je rychlejší, že jo? Máš tam rychlejší vytáčení těch děl. Nemůžu být všetky ty lodě rovnaké. No právě, právě. Čo by si potom hral? Přesně tak. Tak, teď zase vezmu Italiano. Alighieri.
Aizer. Labu sa nevidíš asi, co? Mm-hmm. Ale vidím tu ďalších troch. Jivole, no. Doufám, že se sem stane aspoň ten mod. Tady jich jak nasraný, těmi bokom mám dřív střílet. Podobně. Ale že oni po mě střílejí všichni. A mám střílet jenom 13 km, no tak to je hrůza. Je to hrůza. Tady mám křižník a 12 kiláku. To stalo do mňa. Tady je. To vypadá, že tu všetci. Taky jsem to chtěl říct, no. Asi bez dvou jsou tady opravdu všetci. Protože tohle je jako hrozný, no. Ještě všichni miznou do prdele. No. Ten taky dostane všechny torpéda. Nedostane. Vidíš, super. Za osmičku. Abbiamo un
una palla nello scafo. Stiamo imbarcando molta acqua. Allarme incendio. Max Norao. Mají tam všichni byli skoro fakt, no. Wakeful. Zrazia debili, jo. Tako dobrý je prostě, jak je to rychlý, no, ten turbo, ten oborec. Teba som si nevšimol. Hezky, hezky. Au, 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 au. Au. Á, ten dostal od niekoho torpeda pekne. No, teď som koukal taký, že... Se spíš dí... A, oh, šedé, dobré. A, mrtvý. To bol asi z tej letadlovky. A tá dostane teraz riadne na frak od hentých. Neviem, kam sa tam vrýpala. Taky nechápu, že tam jede, ale... Ja. Tam už nepomôžem, čo mu tam pomôžem. Ale jasně, že to sejmou tu letadlovku. No, ani netrafím debila. Hezky. Koniec mapy má niečo do seba, keď sa takto odrazíš.
Paráda. Tak ono, když tam jedeš tím torpédoborcem, tak se to dá hezky to, no. Horší, když se tam na, jako nachomitneš no, s bitevkou, tak... No je rychle, takže to se iba slajdne, že jdeš právě, ďalej. Právě, no. Mne pomôcť hentomu s hentým, lebo... Sme viac menej v prdeli, no. To už asi ono. A už jste chlapci sami. Tak už to prehráme zase, čo nie? Přesně tak. Oh. Mu sice ubral, ale až moc si věřil, no. Já jsem mrtvý. Ale tak sami ta nemá rýpa, debil. Jo, no. Kajzera ešte náš. Asi už nie. Dobre, sekundárky po mne strieľajú. Ale škoda. I tak ako dobře driftoval tam. Volí na mňa moc, no. No tak to už sa nedalo, ale i tak ako dobré, dobré. I tak ako good job. Tak pětečku si mám ještě vzít, jo? Jo, dám ještě poslednu s tebou a... Ok, ok, ty budeš 6 konty, že to mám. Jsem to teď vzal. Si pak otevřu. Takže 6, anebo si vezmu taky 5. Si dárou tady toho Piotra velkýho. To taky jak spím trošku. Tak. Zbýva mi 10 bitev, aby som mohol hrať rankedy. No, to určite. No ono stejne teďka rankedy sú od 10, takže stejne nemôžem. Ono ja som stihol jenom poslední 2, nebo poslední 2 dny, když sa hrali rankedy jenom od 2 až do 5. To som dal 2 hry a jedna byla prohra, jedna výhra. Mm-hmm. Pak to skončilo, no. A tam je to lepší ty rankedy, než tady ty náhodné bitvy, protože těch hráčů tam je daleko méně, tam myslím 7 na 7 nebo 6 na 6. Mm-hmm. Je to taky už lepší. Taky věc taktické, hej? No jo, jo, jo. Však neboj, všechno bude, Dave. Abyka, já mám torpedoborec aj 5-kový, ale ten 4-kový sa mi hrá lepšie ako ten 5-kový. Ten 5-kový je nemotorný, má síce viac torped, ale je tak nemotorný, že jednoducho s ním neohrám nič. No jasne, no. Ale to tak, no niektorí tí nižší tíry sú třeba fakt lepší než tí vysoký potom. Ako má ďaleko menej života, hej, len na čo mi žijú na torpedoborci, lebo či mám 9900 alebo 12 000 na jednu ranu ma sundá aj tak. No práve, to môže práve. Byť jedno.
Tam potrebujem rýchlosť. Práve, no. Bo aj teraz, však som tam bol na opne jak svinia, ale mali čo robiť, aby ma trafili. Jo, no ja viem, tí partnerovarci, to je otravný jak svinia. Ale tiež som sa musel naučiť, kým som zistil, že ako aspoň trochu hrať. I vôbec to není easy, lebo aj sa pozerať, či nenarazíš, aj, no, aj jasne, strieľať, jasne, no. Aj kde máš lode. Ešte stále sa musím učiť s tými torpédami, lebo sem tam sa mi podarí. Ty sa hodne ťažký, no. Dneska som hral asi 4 hry sám. A v jednej som našiel zaparkovanú lietadlovú loď schovanú. No, kamo, táto schytala. 6 napriamo. Ty brďa. Tá letela normálne do vzduchu. Najhoršie na tom je, že ten debil stihol ešte poslať lietadla s torpedami a s tými ma sundal. Nie, s bombami. A s tými ma dorazil, lebo som mal malo život. Ale ako, stalo to za to. Jo, no tak však úplne, jo. Úplne živá, nehytnutá, vieš, a keď jedáš tak 6 torpeda iba tak vyletí do luftu. No jasne. Takže si to užil. No, tu jednu hru, hej, tie ostatné boli. A tak ono sa to naučíš, to je o tom, aby si to proste hral pořád, že jo. Jasne, že to sú potom už borci, co to hrají tady, ja neviem, 3-4 roky, že jo. Tak jsem koukal některý ty hráči s těma torpédoborcema, všechno hitnou jako s těma torpédama pomalu. A už prostě vědí, no, kde to poslat přesně. A tak oni vědí, aj keď se pozorují na loď, že ako rýchlo je jí skantovat. No jasně, jasně, no, právě. Se pozorím na loď a vidím loď. Já jsem tady s tebou sám, ale to vůbec nevadí. Já si jdem rovno na Dčko. Tak to někdy zaparkuj. Asi tam hodím smoke a zkusím to zabrať. Dobrá. Dobrý, nakonec jsem dá rozkaz. Další bitevka se stahuje a jo. Tak je to dobré aspoň něco, no. Tak jich tu zase nevyběhne 5 jako predtým. To spíš asi jo, takže. Že poor wakeful, to kdo mi tam píše? Někdo z nepřítelského týmu. Toho si najdem. Lord, Elmshen, dobré, ty půjdeš. Je to ten Lord, co má Arnorst. No nic, já tady půjdu takhle doprava, ať jsem trošku zašitý za tou skálou aspoň. Jo. A už tu máme jedného prvého. Podívej se, to je on ten šmejt. Já vidím 20 a to je ten... Jak tě chce. A jede víc pořád doleva ještě. A jsou tu další dva, já. Tak dostaň, pojď. No, aspoň něco, ale... Tak. Lord, je 16 kiláků. Ty vole, tak to jsem dostal teď co jako? Tak to bylo hodně drsný teď.
справа по борту. Торпеды справа по борту. Ten dostane si torpéda. No, ty vole, tak to nevypadá vůbec dobře, jo, tady ještě to, ona je tady úplně zleva. Já to nějak sedím, je tu věc. No, já právě koukám, no. Jak jsi říkal, tady zase budou všichni. Někdo potom Šmejdovi, co si o sobě myslí. Lord jeden zasranej. Sice mě asi sejme, ale to už je teď jedno. Požárná trivoga. To jsi mi dal celkom pěkně. Ale já jsem něco zobral. Nepaládky ustraněny. Au. Jo, no já taky au. To se šije. Taky by jsem byl jediný na onom. Tak to víš, oni chtějí hlavně dostat vždycky toho torpédoborce, no. Na jednu stranu lehkej cíl, na druhou těžkej. No a už dojebou asi tyho sekundárky. Jsem si říkal, jak tě pomstím. Jako... Sejme, no. No já už hoří, nemám jak hasit. A ještě torpéda, díky. A je na mě. Jole. Jedno. Druhé. Yes. Tama. Debil. Aspoň že tak, aspoň něco. Dobro, kdyby osejmulo všechno, ale že? To by bylo. No, aspoň dvě, lepší jako nič. No, jako jo, no. Nic, tak livujem. Takže už jdeš chrnět, jo teda? Jo, jo, opustím tě. A okay. Děkujem za hry. Taky šéfe, děkuji, však klidně můžeme za zítra, jo, hlavně jo. Se dobře vyspí, ať to uteče zítra, zatím se měj. Ok, čus. Čau. Tak chat, já si dám teda ještě asi možná tak dvě hry. A dám si Normandy, i americký prostě, to už rád nebudu, to je fakt strašný. Dám si tady normálně svou oblíbenkyni. A Normandii, to je prostě nádhera. Jako z začátku jsem prožíval úplně ty americký lodě. Ale fakt, že postupem času, jak to byl vyšší a vyšší týr, tak je to pomalejší a pomalejší ty americký a...
i francouzský, jako nemají úplně tak to pancířování silný. Ale zase ty děla se otáčí rychle všechno, jako no. I tady ta ruská jde taky shit. Ten Piotr velký. Než vůbec nadsouve, než to zastaví, to jako. Italský a francouzský jsou prostě nejrychlejší ty těvky. Tak, to je krásný západ sluníčka. Nebo východ sluníčka. I don't know. A po tady té hře asi koupí miliona konečně. Tak jsem na něj čekal. Už mám 8 melounů, takže... Ono samozřejmě na tu další loď, na tu osmičkovou, bych mohl de facto jakoby to vyexpit přes toho Liona, ale bude to hrozně dlouho trvat. Protože ono jakmile koupím za 6 milionů toho Liona, budu hrát tak 2 dny, tak budu mít už jako uremčenej po na výzkum osmičkovou bitevku francouzskou, takže to je takový jako... Teď jsme zase jenom tyhle... tři jakoby, no. Ten mě moc nechce. A ten se tady stavuje, tak jo, tak zkusíme. Get out of here, get out of here. A i v písničce mě to říká, tyhle. Vypadne moc od. No a ta Normandie prostě, to je úplně úžasně, jak se to rychle vytáčí, ty děla otáčí se rychle. Ten dostřel v základu, jsou na skilláku. Romčo zdár, hele, už jenom páne, protože Dave už měl spínkat a Danny měl problémy se svým černobílým počítačem, takže... Rozumíš. Moc mi to nelíbí, že tady zatím nikoho nevidím na tom máčku. Protože je to docela... je tady. Díky za nálet. Thank you very much. Moc předstřelený. Tady on valí 28 knotů, ale ten 23. Už na mě míří. Fuck off. Oh, tak ten dostal docela perdičku teď, Lukáš HD. Tak, tady si pěkně zalezu. Se vytáčí, to nemá cenu. Ve smouku, paráda zas. No, z torpédo borec, no.
Jako Jorku, ty bys to taky mohl, ale klidně, no, konečně, ty vole. Tady jede a nestřílí vůbec, jako. Pojď si tady. Oh my god. Dělá prostě, jak se to vytočí, to je jako jiný orgáč. Akorát škoda, že nepřijela ještě jedna bitevka na pomoc. Ještě kukáš? A ty u toho vždycky David vlastně dobře usínáš, že? Snáším ty torpédoborce. Nic proti Davy, jo? Neviděl jsi, jak to letělo úplně jako... Alergie. Alergie zas zmizla. Tady nikdo není, tady jsme jenom to. S tím Yorkem se dá říct sami, jako my. Jo, no jak je to hrozný, protože když hraješ za ten křižník, tak to tak nevadí, jo, ale potřebuješ třeba někoho dostřelit potom a ta bitevka, že jo, to musíš čekat a zbytečně jako tam hituješ, třeba netrefíš nějakýho blbýho torpédoborce, to je na nervy vždycky. Byli tady, teď tady zase nikdo není. Jork, ten tam chudák zalezl, už se radši rozjel, protože taky nikoho nevidí. Ty vole, Leon. To bude bolet. Ale zkusíme oběd. Ježiš, že mi tam budou zalezlí. Asi budou, no. Však jo? Super, Dave, super, super. Ale ono, pokud si to oblíbíš, toho torpédoborce, a budeš s tím hrát jako fakt hodně, tak budeš potom jiný king. Kam zase jede? Ten taky zalezl znovu za skálu. Mě klepne. A on to stahuje pryč už.
Mohlo by to něco hitnout, ne? Ty vole, yes! Tak to bylo krásné teď. Za 30 000 nebo za kolik? Nebyl úplně nalepený na té skále, takže... Ještě jsem vystřelil. Ne, ale já ho potřebuji prostě... Kolik jde? 31, to je docela rychlý. A už se vytáčí. Už jsem měl střílet dávno. Fuck off, man. Jak si nastřelil úplně. Nevytáčej se pořád. Vitevky mám jako nejradši, ale já zase potom to budu hrát křižníka asi. Střelu až moc, i když... Se vytočil, no. Co už, no. Hodil si to délku. Pane bože, on to zase rozjede. Jorku, seš hodnej, že jsi tady se mnou vydržel. Pak si to vážím. Normálně mě neopustil. Většinou ty teammatei prostě odjedou, jak dostávají na prdel už. Jak jsem sledoval Blacka, on je Slovák, ale jsou fakt jako najetí. Tak prostě nechápe, no, když někdo hrozně dostává, tak někam popojet, ale ne úplně, že odjede až jako dopryč. Ten Jork, kdyby mě tady nechal de facto, tak asi jsem už dead. Možná ne, ale pořád mě pomohl docela. Ten je tady někde. Nevím, jestli to mám dohýlovat, nebo počkat, až někdo hitne, abych dohýloval víc. Radši to dohýluju, že taky můžu dostat citadelu. Když oni jsou, tyhle dvě ponorky oni mají. Panenko Maria. Jedna bitevka, letadlovka ještě. Tak Leon nic, že jo, ten nic už neudělá. Když on přijíždí, já si myslím, že odjíždí. Aha. Tak tomu střelíme aspoň předek. Možná. A tam někdo už vyfoukne a už zastřelí z boku. Tyhle to letělo rychle jak blázen. Bylo to George nebo koho? A ono mě vůbec neví zatím. Bych normálně měl dostřel, jak si ho dodělám. Hm.
zadnice. Jsem chtěl vystřelit. Ale byl hned tam u něho, takže to bylo jasné. Ranger, Walker, Texas Ranger. Jsem poslouchal, když mě bylo tak 10-11. Vím, no. Ale tam než dojedu, tak bude asi konec hry už. Však to znáš. Everybody's gonna have a bomba. Bomba. Jo, jako jo, ty francouzský prostě, to je něco. Jsem vůbec nečekal, jakože francouzský budou tak dobrý. Tak, jen asi půjde letadílka na mě. Nepůjde, tak je to dobré. Si je tam než dojedu, tak. Tři kilometrů, no. Počkej na mě, kámo. Starsky. Musí ho tam dopálit z boku někde. Myslím, že už to jako stačím aspoň na těch 50 000 ten damage. Dobrý hezčí XPčka, ono asi nic už. Teď mě zade úplně. To bomba, no. Jestli ho ani nehytnu jednou už. Everybody's gonna have a bomba. Los Finitos. Cože? What? 5000 zkušeností? To jsem neměl ani jednou ještě, myslím. Na nejvíc jsem měl 4-8. Díle, to jsem teďka získal teda neskutečně. Ty vole. Ty vole, já už budu mít 10 milionů, kde jsem to zase nabral tak rychle. Jsem měl, jak jsem začínal dneska, 7 800 000. No nic, pojďme se, co máme v kontišech, no. Další sbírka dokončena. Tisíc, paráda. Ty jsem dostal tolik kontišů teďka Black Friday.
další. No to ty vydám postupně, aby to bylo napínavější, ale... No to moc napínavý není. Ty vole, 20 tisíc. Zkusí neštěstí. Prosím, bubni chat. Dobrý, no. To ani nebyly potřeba bubny. Dobrý, to už taky na chvilku budu mít celý. Paráda. Tohle ještě teda ne. Počkat, a XP to vůbec to? Nechali jo. 153 988. Takže de facto já bych toho Liona ani nemusel kupovat. Sice samozřejmě kdyby ho koupil, tak to XP daleko rychlejš. Ale vzhledem k tomu, že odpoledne jsem hrál chvilku, měl jsem 200... Teda 200 hovno, určitě to bylo 200. Výzkum 136 tisíc, jo, vlastně ze vším 153 tisíc, jo. Tak to tady bych bude ještě do zítra asi. Cash by vlastně do zítra, že dej, jo. Nic na last game. Nebo už možná to zapíchnu taky dneska. Žádný kody, kodičky v klanu, nic nového. Tohle už jsem zkoušel. Tyhle všechny taky. A si to dneska už zapíchnu. Ale Dave, každopádně díky, že jste tady zůstal až do konce. A zítra známe. Já si půjdu ještě pustit nějaké filmeček. Tak, good night chat. Mějte se krásně. Skládejte básně. Čus.